Ahoj Samaki, a vítám na posledním určitě Robloxu tady s Vendou. Čus, teda já jsem chtěl pozdravit, ale to nefunguje. Dneska tady si budeme s Vendou pomáhat. Vidíte ten krásný kruh, když jste mimo něj umírám. Ne? Počkej. Jako my umíráme spolu. Ne, já mám už červený hápka, tyjo, to je no, vidíte, počkej, já se chci zabít, jako k čemu, že jo? Jo, tak musíme být opravdu blízko sebe. No samozřejmě. Vidíš to sama? Máme kolem sebe takový, jako, když jsme daleko od sebe, taková bílá čára se jakoby udělá. Počkej, vidíš to? A mně přijde, že Venda je teďka asi dementní trochu. To je jedno. Co jsem asi teďka dělala celou dobu? Aha, ok, sorry. No tak nic. Dobrý, já než to zpracuju, že Venda asi je, no nic, nebudu se nad tím zaobírat. Dneska si budeme pomáhat teda a myslím si, že nám to nepůjde, takže my se rovnou na to vrhneme, Vendo. Nehrajeme na čas, protože občas tady máte na čas. Ano, teďka se nám to spustilo. Pomalu, ne, tudy ne. Tudy jo, ne. Kam máme jít? Musíme jít dodej. Počkej. Jako... Ne, musíme jít, no. Dobrý. Ježišmarja, co je tohleto tady, vidíš to? Očividně Venda ovládá ten kruh, abyste pochopili. Každý ho ovládá. Oba dva právě ti... Ne, počkej, stůj. Neboj, jsi tam. No. Dobrý, můžem. Počkej. Teďka? Vidíš to? A co to je? Můžeme potom přijde, chodit? Proč že teďko jeden musí být dole a jeden nahoře a ten druhý to tady bude cvakat? A jo. No tak počkej, tak to já jdu dolů, tak ty počkej, takhle, hop. Jem jeden! Jo, tak počkej. Pohodě, dobrý, tak potem. Já to vyskáču. Tak. A pojď. Tak, jo, musíme teda pomaličku, tak. No a teď zkuste zmáčknout jedno tlačítko, pokud já tam to ještě nemůžu ještě. Aha, tak pojď teď. Mačkla jsem Pustý. Ho. Teď? Mačkla jsem ho. Dobře, teď? Mačkla jsem ho. A ještě jednou? Mačkla jsem ho. Tak a já předpokládám, že ti to teď musím zmáčknout. Ano, zmáčkl jsi to. A co se stalo? No, jdeme dál asi. Jo, ty máš dveře, aha, sorry, tak to řeknu. Dobrý, tak můžu dál? Ježišmá, co já to tady mám? Já nevím, Ty máš taky nahoře, koukám. No. Je, je. Počkej, musíme tam ty krabice do těch čísel, já nevím, co máš dole. Jo, já mám tady jedničku, tak minutku. Tu musíš dát dopředu, já mám tady šestku a jdu. Hele, vezmem to po číslech, jo? Jak to vidíme prostě, jak jdou po sobě. No to je hlavně hrozný voser, protože mi tam ta krabice dát nejde. No mě taky ne. Kurňa. No tak co to je? Proč tam není větší místo? Já teď taky trošku jako nechápu, že... no. Aby se to tam dalo dát, a ne, že to bude tím přímo nakrychlej. Mám tam jednu. Ale nic to neudělalo zatím. Fakt? Mám? Jak to, že to je to a... Joha, ano, to je devítka. Ty jsi tam dala jiný číslo? Jo. Ježíš, no tak dobře, no tak já ti jdu pomoct, dobře. Tak to teda zase vytáhni ven. Dobrý, no. Dobrý, devítka dáš nakonec, tak já musím sám dozadu až úplně. Mám šestku no, tady. No, pomáhám ti, pomáhám. O, já jsem si říkala, že to, ale ono, no, jak to vypadá prostě stejně, tak to ono, stane se. Počkej. Chápu, stejná krabice, no. Ne, to ne, jenom jsem si nevšimla toho, že tam je prostě ta čárka na Ha, že by? A, jo. Šikulka. Sedmičku mám tady. Ne, já počkej, mám dvojku tady rovnou. Nebo... Jo, počkej, tak pojď se mnou doprava trochu. Dobře, vezmi Dobrý, se sedmičku. Můžem, pojď. Tak, jdem to tam teda dát. Ježišmara. Ale no tak. Ty vole, to bude porod zase. Mám tam dvojku. Toro. Proč je na milimetry, ty vogo? Mám to já sedmičku. Já nevím. Taky to nechápu. Osmičku mám tady. Já mám trojku vzadu, úplně tady. Tak jdem dozadu. Tudy? A jako není to tak špatný, jakože to. Jakože si je to takový, kufa, jakože si musíme pomáhat, ale je to zajímavý teda, no. Jako škoda, že já tady nemám víc vidět ten kruh, jo, vidíte tam nějaký obrys, ale jako chtěla bych taky takhle to ohraničení, vypadalo by to za prvý líp. A myslím si, že... Počkej. Musím dobrý, se dobrý, dolevat, dobrý. Vendo, mě tam krabice upadla sem. Krabice mi upadla. Ty vole, počkej. Musíš ji ho tam tuď vytáhnout. No. Tak, můžem. Můžem. Pomalu. Vidíte a přesně jako nevidíte to pořádně jako kde ten banner nebo ta prostě to, tak kde je. Kurňa, šup, strč se tam. Ne, takový kousek zase. Ha, mám jí tam. Já ne. Prostě blbá hrana. Ha? Mám to. Dobrý. Desítku mám úplně tamhle vzadu, počkej, já nevím, ne. No, jdu ti tam, neboj se.
No to je porod. Ty vago, dobrý, mám to. Sice teďka asi tohle videíko nebude až tak jako, že bychom ho kecali, jo, co si bude, ono je to spíš jako soustředící hra, než na tom, aby jsme tady kecali, mám to. No spíš ta hra bude o tom, že se lidi budou smát tomu, jak jsme dementní a nejde nám to. To je druhá možnost, ale co si budeme, teďka máme v poslední době, máme takovýhle hry rádi, kdy si pomáháme. Kurňa. Což možná není dobře. To teda, podívaná krabice, no tak, ha, mám aha, to. Aha, je to, mám to, tak je, asi teďka. Máš tam zatím nějaký kód? Jo, 671. Já mám 417, takže napíšu, že 417, to je první, a ty máš to druhý. 671. Tak si to radši taky napiš. 671. Tak, a to jsou teda dvě části kodu, tak pojďme teda tady tudy asi. A já nevím, jestli se... Jo, a pozor, tady budeme muset dát nějaký tlačítka, je. Takže, 417, takže 4 je kolečko. Tak předpokládám, že to budeme muset nějak... Dobře, jednička je čtvereček, to necháme a konec je čtvereček, na tyž nešahej. Konec sedmičku. Tak... Počkej, no, sedm. Ne, počkej, co děláš? Dělám sedmičku. Ale dík, to musí jít po pořadě. No, vždyť jo. No, 4, 1 a tady je sedmička, ne? 6, 7, 1. Jo, sorry, no tak na to nekoukám, já koukám od začátku, ne? No. Cože? A to udělal, jak kdyby to bylo špatně. Ne, to mi neříkej, že už to je konec. Reset game, a jo, 5 minut 40. Počkej, tak když dáme reset game, to je fakt jako konec? Tak tohle bylo ultra... Nejkratší video z dob historii. A víš, co je nejdivnější? Některý lidi, a dokonce i nějaký Češi, Vojta hraje, to dali za 20 sekund. To nemohli dát za 20 sekund lidi. To vidíš tady na moře. Ty krabice byly těžký tam dát. No oni pokud tam dali, pokud rovnou šli pro pokud ten kód. Pokud napsali jenom kód. Tak to by dávalo logiku, no. Tak to by dávalo logiku. Pokud ten kód je furt stejný, tak je jasný, že za... Chápu. To někdo dával prostě to, aby vyhráli, Vendo. Dáme nový rekord. Ne, když má to pe... No, proč? Že jsme se tady... Víš co, ty vogu, já bych byla taková, že bych jo chci být první, ale chápu, že kdyby se nám to asi nepovedlo hned na poprvý, no nic, to nevadí. Dobře, no tak jestli chceš dát rekord, tak dáme rekord, no, jako hele, okay. Zkusíme to, hele, lidi, teďka se zkusíme jako snažit a být co nejrychlejší, okej, okay, Vendo? Dobře, takže 20 sekund nedáme, ale jdeme na to, tak jo, 3, 2, 1, jdeme! Kašlem na to, jdu nahoru, jo, ty běž nahoru, dobrý, tudy, kašle na to, hápka, dobrý, jdeme dál. Klikám. Dobrý, pojď. Mačkám. Ještě. Mačkám. Ještě pojď, mačkám. Ještě pojď. Otvírám ti dveře. Otvírám, jdem doleva. Dolů, ano. A... Dobře, tak oni fakt byli rychlí. Ten kód tady ne. Je furt stejný. My máme jiný kód teďko. Ježiši, ne. No, a víš, co je divný? My jsme může se sem... Může tam i klikanej. My jsme se sem jako dostali. A máme prostě jako stejně jako ještě ani těch 20 sekund nám netrvalo se sem dostat. Já, no tě, jak to mali udělat? Ten kód tady nám zůstal, jo? Ten, co tady jsme my klikali. Jo, to je ten náš. What the fuck? A je úplně jiný. Hlavem na to lidi, protože to vůbec nemá smysl, to je nereálný, že by to dali za 20 sekund. To je fakt divný, no. Nevím, jako, jak to teda dali. Řekla bych, že to je rozbitá hra. Je to rozbitá hra. No. Dobrý, no. Je to rozbitá hra, tím končím. Já doufám, že se vám to líbilo. Škoda, že to nebylo delší. Já doufám, že bude nějaký pokračování. A trošku vás navnadím, nevím, jestli to už vyšlo nebo ne, ale pokud to vyšlo, tak super. Pokud ne, tak to teprve vyjde. Ale bude druhý díl naší série Maky bez očí, Venda bez rukou. Tak doufám, že se vám to líbilo, či se na to těšíte. A my si uvidíme u dalšího videa. Takže se mějte krásně a čus. Čus.